Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor, a neb investovat může opravdu každý. V dnešním videu se podíváme na náš tradiční screen ze stránky Earnings Whisper, kde se podíváme na společnosti, které nám budou ukazovat své výsledky, a to za čtvrtý kvartál roku 2023. Sice mnoho zajímavých společností, a těch asi největších z Ameriky technologických, už nám své výsledky ukázalo a opravdu velice pěkně to s těmi tři zamávalo, jako například výsledky společnosti Meti, případně dokonce i Microsoft nám pěkně rostl a samozřejmě i další společnosti menší, SoFi a další, ale i tak stále jsou před námi ještě velice zajímavá jména, která věřím, že možná někdo z vás má i v portfoliu, případně třeba zvažujete některou z těchto společností do svého portfolia zařadit. Takže na to se v dnešním videu podíváme. Pokud se vám tedy toto video bude líbit, tak rozhodně nezapomeňte dát like. Pokud ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr a půjdeme na dnešní video. Před sebou už vidíme náš screen ze stránky Earnings Whisper, kde nám budou ukazovat své výsledky společnosti a to od pondělí 5. 2. roku 2024. Když se na to podíváme a vidíme tady výsledky a to výsledky společností v pondělí před otevřením trhu, tak jsou tady například společnosti ze sektoru stavebnictví, tedy průmyslů, společnost Caterpillar, Pilar, kterou věřím, že skoro všichni znáte a vidíte, jejich vlastně stroje, zařízení, jak nám tady stavějí nejenom silnice, ale i další věci, případně těživní zařízení. Dále potom společnost rychlého občerstvení, společnost McDonald's, která samozřejmě nepodniká pouze občerstvení hamburgery, ale hlavně co se týká vlastnění velkého počtu nemovitostí. Potom z těch známějších společností, tady například ještě vidím společnost Tyson Foods, která upřímně neměla úplně e, dobré roky, v roce 2023 ani 2022, moc se jim tedy nedařilo. Dále tedy v pondělí po uzavření trhu, tu asi z těch nejzajímavějších společností pro většinu z vás možná bude společnost Palantir, protože opravdu hodně často se oni ní zmiňují různé právě kanály, například i YouTubeové investiční, já ji tady ve svém portfoliu nemám, protože upřímně té společnosti neúplně rozumím, vím, že se zabývá bezpečností a že od nich hlavně bere produkty vláda, ale samozřejmě už i soukromé společnosti, ale takhle. Když se podíváme dále, vidím tady například společnost Vertex, potom společnost ze sektoru REIT, společnost Simon Property Group, kde vlastně já jsem teďka do portfolia zařadil opět další REIT a to společnost Real Income, Simon Property Group taky, rád do svého portfolia zařadil, bohužel je vysoko, takže by bylo skvělý, kdyby ty výsledky nebyly úplně ideální, pěkně nám vyklesala třeba až k úrovni 100 dolarů, případně pod 100 dolarů, tam už rozhodně ta cena může být zajímavá. Dále, když se na to podíváme, vidíme tady další společnosti, ale žádnou z nich tedy více nestadují. Potom v úterý už je to zajímavější před otevřením trhu. Tu vidím společnost a to společnost Lily. Dále tady vidím společnost Spotify, na které například poslouchám vlastně podcast ve vatě. Dále společnost F Surf, potom společnost Hertz, dále společnost ze sektoru společnost BP, společnost, automobilová společnost Toyota z Japonska a potom, jak vidíte, další společnosti. Potom v úterý po uzavření trhu je tu se smí výsledky společnost Snap, dále tady vidím společnost Ford, kterou máme ve svém portfoliu, takže rozhodně jsem zvědavý, zda půjdeme více na 12 dolarů nebo zase klesneme pod 12 dolarů. Dále společnost opět ze sektoru spíše toho rychlé občerstvení nebo občerstvení obecně společnost Chipotle Mexican Grill. A potom další společnosti, vidím tady například, že společnost Amgen Gen, a společnost Gilead a další společnosti. Potom ve středu před otevřením trhu je tu pro mě z těch známějších společností a hlavně ze společností, které mám ve svém portfoliu, společnost Alibaba, uvidíme, jak se jí dařilo, bude tedy dařit. Teď nám konečně vyrostla přes tu úroveň 70 dolarů, hlavně z toho důvodu, že čínská vláda konečně začíná podporovat akciový trh nebo obecně společnosti z Číny. Uvidíme, jak to samozřejmě půjde dále. Dále tady vidím společnost Uber, která vlastně nově od roku 2023 je v indexu SP 500. Dále společnost ze sektoru farmacie, společnost CVS Health. Dále tady vidím společnost Roblox z těch známější, a potom například ještě společnost Emerson. Dále ve středu po uzavření trhu, tu z těch známějších společností vidím například společnost Paypal, dále společnost Walt Disney, kterou mám ve svém portfoliu. Rozhodně budu na ty společnosti, které mám ve svém portfoliu, opět provádět znovu výpočetní tři nuty, abych věděl právě, za jakou cenu mám nakupovat. Takže rozhodně uvidíme jak dopadnou výsledky společnosti Walt Disney, kdyby nebyly úplně lichotivé, rozhodně bychom se zase přiblížili k té úrovni 90 dolarů, případně pod 90 dolarů. Dále z těch známějších tady vidím například ještě společnost ARM a potom další společnosti, které tedy nestudují ani neznám, že společnost Ana Li. Dále tedy ve čtvrtek při otevření trhu tu z těch známějších společností vidím například tabákovou společnost Philip Morris nebo těžební společnost, společnost Cameco, kterou dokonce buď ještě stále má nebo měl ve svém portfoliu, co se týká portfolia pan Semotan. Dále tady vidím společnosti jako Spirit a další Lincoln Financial Group S&P Global. Dále ve čtvrtek po uzavření trhu tu z těch známějších společností vidím například společnost opět z Číny a to společnost Pinterest, Dále tady například vidím společnost Take Two Interactive, kde vlastně se jedná o společnost ze sektoru vlastně herního, vlastně společnost, která vyrábí hry, stejně jako společnost Electronic Arts, Nintendo, které tedy vyvíjí samozřejmě hry hlavně na mobilní telefon. A potom tedy pátek před otevřením trhu, tu pro mě asi nejzajímavější bude společnost PepsiCo. Rozhodně s tím, jaké budou výsledky, půjde ruku v ruce i společnost Coca-Cola, samozřejmě pokud ty výsledky budou špatné a bude PepsiCo třeba klesat o 5%, tak Coca-Cola třeba bude klesat o 2-3%, protože se čeká, že tedy ty výsledky budou taky asi špatné, ale uvidíme. Dále tady vidím ještě z těch známějších společností, například společnost Embridge a to je asi z těch známějších společností, tady vidím všechno. Potom ještě tu vidím na závěr společnost opět ze sektoru Reed, společnost VP Kerry, která je blíže Právě té společnosti Real Tinkam, Group se zabývá vlastně těmi velkými známými obchodními centry. Takže to je tedy z dnešního videa všechno. Pokud se vám toto video líbilo, tak rozhodně nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Každý like moc pomůže, protože YouTube algoritmus bude potom více nabízet toto video novým sledujícím. Pokud máte jakýkoliv dotaz, Rozhodně napište dole pod video do komentáře. Rozhodně napište, kterou z těchto společností budete právě v příštím týdnu sledovat vy, případně za jakou cenu byste byli ochotní danou společnost do svého portfolia nakoupit. Pokud jste na tomto kanále nový, případně tento kanál už delší dobu sledujete, ale ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr, ať vám nuteče další nové video.

No one can predict the stock market. When I own auto stocks, I want to know what's happening to used car prices. When used car prices are going up, it's a very good indicator. When I own chemical stocks, I want to know what's happening to the price of ethylene. These are facts.